Právě znovu za nosa už rozběhli k tomu stádu a už hledají to správné číslo. A právě by se už podarilo oddělit Pila a Buška nám mezi tím vrátila to nesprávné číslo naspäť. Na dobyčí stranu Lajeny, přesně tak, jako je to písané v pravidlách. A tak znova jsme zaparkovali do nesprávné věci a nesprávné věci tu kráčku. Hej! Zuzane, no a arena je vrúna.